Co říkáte tomu počasí? Včera takový liák a dneska zase tak krásně. Začali jste už kosit seno? A Stěpan byl od jak živa v těch nejúdlejších a možno říci nejpřátelštějších vztazích. A tomu ještě, jak ráčíte vědět, moje pozemky. Ale časky dočíkají. Ivane Vasiljeviči, držíme pozemky nějakých 300 let a najednou se nám řekne, že nejsou naše. No já nevěřím vlastně očím, já nevěřím vlastně očím, pane Vasiljeviči. Mně nejde o ty louky. Je jich všeho všude nějakých 300 za 300 rublů. Ale mně jde o právě to a smysl. Vy máte dovolit, že na peci a šváby zabíjet a ne chodit na hory. Plučení srdce. Opravdu, s tím vaším plučením srdce máte sedět doma, ne se poházet v sedle. A vy stejně jezdíte na hory jenom proto, abyste se hádal. No, ano. A cizím psům překážel ten... A co vy, prosím vás? Vy jezdíte na hory jenom proto, abyste se předváděl a intrikoval. Vy jste intrikán. Cože? Já intrikán? Intrikán. Ty blbečko, ty cucáko. Stará krysa. Ty jezuita. Nepováží přijít s nabídkou k sňatku. Cože? To udělal nabídku k sňatku. Jakou nabídku k sňatku? Jakou, no. No přišel mě požádat o tvou ruku, no. O mou ruku? Proč si to neřekl